Zatím velice dobrá obrana Unicaja Málaga, ale teď byla právě překonána. Velmi aktivní typ, pozor, a nenechat ho v žádném případě volným. Ještě musíme upozornit, ano, že teď Lior Eliahu stále se nemůže dostat do pořádku. Dlouhá, perfektní přihrávka, kterou dostal Jiménez přes celé hřiště, dokázali zužitkovat a hosté vedou 22-14. Tak to je velmi překvapivý začátek utkání, kdy Unicaja Málaga hraje s velkým přehledem a klidem. Hráči si perfektně přihrávají, neuspěchávají něco. Dobrá přihrávka na Simonce, který svou trojkou snižuje na 20-25. Opět velmi dobře Arroyo proniknul obranu, ale potom správně. Jenom 178 cm vysoký rozhráč, ale fantastická trojka na úvod pro Malagu. Excelentní střelecký koncept v podání španělského družstva. Ano, tady to vidíme, 5 z 8 proměnných 3bodových hodů. A my vlastně jsme také zároveň zjistili, že Jiří Velš dal trojku. Tohle byl další rychlý přechod do protiútoku, který zakončil Jiménez. A je to 33-20. Tak to je studená sprcha pro... Teď to bylo velice dobře sehrané od Maccabi Tel Aviv. Míč se dostal k Marcusi Brownovi a to je výborný střelec. Znovu cílí Marcus Brown a dává druhou trojku za sebou. Ta šňůra narůstá na 11-0 ve druhé čtvrtině a domácí snižují na 5 bodů rozdílu, 38-33. Připomínám, že Malaga vedla 38-22. Naprosto nic nenachází Malaga v útoku v tomto úseku hry. Je to znovu velice špatně zvolené zakončení Vitora Faverányho. A další body. Tak toto je velmi slabá chvíle. Já se divím, že trenér Aito nereaguje okamžitým timeoutem, kdyby měl možnost prostřídat, protože samozřejmě k žádnému přerušení hry nedošlo. Výborný nájezd Liora Eliahu. Pro svůj tým. Omarku opět výborně našel svého podkošového spoluhráče, který to už nečekal skoro. Dostal Marcus Brown. Jestli se nemýlím, jeho třetí trojka a Endong to tady. dělal to skvěle. Fantasticky, ale perfektní příhra od Archibalda. Tyto dva podkošoví hráči opravdu spolupracují na výbornou. Jsou si dobře vědomi své převahy pod košem. Marcus Brown. Eliahu mu stavěl clonu. Omri Caspi. Caspi z velké dálky. To je samozřejmě kontra proti... Jednou měl namířeno do Maccabi, ale z přestupu sešlo. A byl to právě on, který teď dává koš na 61-59 v závěru třetí čtvrtiny. Ale Marcus Kelati, to je chladnokrevný zabiják. Sundal svoji Winchesterovku z ramene a nemýlil se za 3 body. A to byl ale Omri Caspi. Byl to Omri Caspi, ale jednoznačně Zbigněk odchází od jakékoliv velké hmotné se. 6, 8, 7 z 9. Víme, že Carlos Jiménez je velmi dobrým střelcem. O 4 body, ale stále je to velmi otevřené. Ovšem Tal Burstein se udribloval teď. Možná byl trochu přistrčen, nicméně je z toho rozskok a to znamená, ano, tam Carlos Jiménez trochu vystrčil bok a vychýlil Bursteina
Nicméně z toho pouhý rozkok a míč pro Malagu. Kelati najížděl, Endong se snažil doskakovat, ale k míči se nakonec nedostal, takže... Ale cenné sekundy, které ubrali hráči Malagy. Sila vyšla na Derricka Sharpa, který je velmi dobrým střelcem, to nebylo špatně vypracováno. Určitě ne. Pouhé 2 trestné hody do této chvíle, ale 2-2. Já bych řekl, že to jsou jako peníze v bance, že Tomas Kelati. Tak no ta finanční krize se projevuje i na tobě, Jiří. Ještě, že dnes zvýšili vklady na 50 000 euro. I takový střelec se utne. Je to tak, Tomas Kelati si rozhodně odvedl své a odvedl obrovský díl na tom, že teď Unicaja Malaga vede a z největší pravděpodobností už dokráčí k vítězství na horké půdě v Tel Avivu. Teď měli domácí... Přeci jenom ročník narození 1988. A nelehká situace. A samozřejmě Arroyo odpočívá v defenzívě. Bude poslán na hřiště, předpokládám, pouze na útočnou část hry. I hned faul. Marcus Brown se zlobí, hodně se zlobí. A podívejme se, jestli se zlobí. Těžko říct, možná nebýt to v samotném závěru utkání, možná by se takový zákrok nepískal, ale to jsou jenom spekulace. Do toho nemá moc smysl se pouštět. Tady je připraven Arroyo se ještě zapojit. Thomas Cook proměnil jeden trestný hod, je to 78-73, ale chyba domácí, která může znamenat definitivní Vydávej kladiva, zabije hřebíček do rakve. Tato ztráta Nokia Areny pro třetí vítězství. Já si myslím, že to je velmi vážné pro Maccabi, které v této chvíli, tedy jestli už mohu předjímat, a nevěřil bych to, že se stane něco neuvěřitelného, bude mít bilanci pouhé 2 výhry a 3 prohry, což samozřejmě... Tak si troufnu říct, že Černý Petr zbyde na Air Avellino a ale zcela jednoznačně, já si myslím, že tyto 2 týmy s velkou pravděpodobností dostane Maccabi Tel Aviv pod sebe, ale i ty víš, že pro